pro mě to bylo celý od začátku zajímavý a hlavně namáhavý. Já myslím, že mě šetřil. Já jsem si vůbec nehráp na minimálně první schod jeho. Pás byl úplně něco jiného, to je jako kdybych v podstatě si vlez úplně na něco, co jsem v životě neměl na nohách a je to úplně jiný pohyb, jiný držení těla. Nějaké tréninkové metody, některé určitě praktikovat nebudu, ale některé určitě budu. Třeba ty kliky na tom, to mi fakt nešlo a asi nikdy nepůjde, tak místo toho budu dělat normální kliky. No a ta střelba, držení těla, držení hokejky v ruce, to jsou důležité věci, které se i na té nejnižší úrovni projeví určitě pozitivně. Rakovníku a nakladně. Jasně, budu vám to tam kamarádi závidět? Oni o tom nevědí. Já šel tajně. Takže tajně a pak se podívej na hokejku. Tak díky moc, že jste díky, že jste se dneska účastnil, byla to paráda. Snad se to díky, já taky moc.